Zdravíčko, dotáčím tady pro vás úvod k dalšímu společnému videu z NC Boxu. Tentokrát jsme šli na draka do Endu. Opět to zorganizoval Šadran. Dohoda byla, že všichni musí mít pouze vanila vybavení, se povoluje, takže v zásadě každého napadlo si dát, že jo, diamantovou výzbroj a oenchantovat si ji pořádně. Hlavně teda Infinity Look a podobně. Tady teď vidíme Shadranovu rozestavěnou arénu, pecka, ohně a tak. Takže jenom abyste věděli, video teda je o tom, že jsme šli na draka. Myslím si, že pokud jste viděli video z pohledu jiného zúčastníku, tak tohle video ani moc už nemusíte sledovat. Prostě je to totéž, jenom zase z trošku jiných úhlů. Opět je nás hodně, takže toho moc nenamluvím. Jsem tam spíš jenom takový jako dokumentační kameraman. Párkrát si teda střelím do draka taky, to zase jako že ne. Teda ne, že ne, ale. Jinak, jo, je to prostě taková normálka, jenom abych zbytečně třeba neplýtval časem lidí, co už sledují ostatní hráče na NC Boxu a viděli to u nich. Pokud jste jenom u mě, tak se můžete podívat aspoň teda, jak to na takových společných akcích vypadá. Je tam i kousek, no, jakoby po akci, kdy řešíme akutní problém, že došlo Jelorium v turbíně, nebo ne v turbíně, v generátoru, v reaktoru. Takže tam je kousek takové, jenom potom ještě vykecávání. Tak snad vás to bude trochu bavit. Toť vše. Nastupuje společný záznam. Tak se zatím mějte. Mně stačí to větrací. Tak točíte už někdo? Tak jo, Já tak ne. já to asi začnu teda, no. Začni. Dobrý, tady Tulák a vítám vás u dnešního dílu ze serveru NC Box a to bude speciál, protože jsme se rozhodli vydat na draka. Tady společně s mými kolegy, kamarády, takže se představte. Musí to být po pořadě. Ticho. Tak já to vemu od sebe, vemem to takhle, jo, od začátku. Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft, kde hrajeme Infinity. Aha, fajn, takže salut, moje jméno je Alias a zdravím u dalšího videa. Tentokrát se stretáváme při spoločnom špeciáli, kde budeme zabíjat draka. Ahoj, vítám vás, zabijeme draka. Jo, drak! Jméno v popisku videa. Tak další, šup, jedem. Spajku. Já jsem v druhé řadě, ne? Každopádně, aloha, už to všechno slyšeli, takže nemusím to říkat asi po 180. V pohodě. Tak kdo je na řadě? Třeba ty, Peklime. Tak zdravíčko, já jsem Peklim, jdeme na draka. Oh yeah. Tak, jsme 7 statečných, tak jdeme na to. Ještě Šadránek, počkejte na něj. To je v pohodě. Říkal, ne? Nebo neříkal. Jo, já vyhazuju perlu. Není to škoda. Vyhoď to. Za ní, vítej. A jdeme tam tím směrem. A já bych ještě teda řekl jednu věc, než se někam rozběhneme, tak v podstatě všichni teď máme vanila věci, vanila zbraně a kdyby náhodou někdo u někoho ve videu viděl něco, co není vanila, tak mu klidně napište, že je měkký do komentářů a třeba mu to tam naspamujte 20krát, on bude rád. Uzavřeme sásky, kdo tam nebude mít vanila věci. Tak to asi bych si měl dojít teda pro jiné jídlo, ne? Než používat ty toasty, já mám taky dávají. Pár hmar Westercraft jídlo. Ne, v pohodě, můj no, komentář tak... už tam je, takže. To mi chcete říct, že jako jenom já jako debil jsem si vzal fakt chleby jako chleby? Já mám jabka, taky skválně. Já mám steak. Já jsem si vzal steaky. Jo. Jinak toasty, no. Jinak v tomto videu měl být i Mazre, ale Mazre mu trošku spadl počítač, tak budeme očekávat, že nás nějak dožene. Stále s tím stejně Byla to tak děsná rána, že jsme se všichni lekli, ale tak jako... Tak já to malinko zrychlím. Pak mě dožente. Já to zrychlím. On čítuje. On čítuje. Jak čítuju? Chyťte ho. Vždycky.
Jo, kde asi, jste? Já se obléknu ještě. Tak. To bych mohl taky vlastně. No. To sexy prádelka. Helejte, máte krumpáče, aby jsme se prokopali do toho toho? Nemám. Já vlastně krumpáč mám jenom. Takže to není až tak blbá připomínka, já taky nemám nic. No, mám jenom meč. Jednu věc jsem zapomněl, pánové. Torčky. A to je pohoda. Je v pohodě. Ale ještě, že máme tu minimapu, jinak bych nevěděl kam jít. Vidím tuláka na minimapce. Kdyby něco po pravé straně bydlím teďka na té plošince. Počkejte, já začím si úl. Pod povrchem ale, že? Zatím pod povrchem, v plánu je nad povrchem. Zastávka u Peklima. Expedice může pokračovat. Oh yeah. Oh yeah. No já jdu ještě pro ty torčky. Yeah. Neboj, tak až, budu se, až se budeme zakopávat, tak naložíme na uhlí. Tak víc si můžem udělat. Torček mám 12. Přiny. Dřevo tady je. Já když uhlí. Tak mám kýblo, ale tu půjde. Uhlí taky nejdem. No. Hele, teďko se pohybuje. Když se pohybujete po kamení, tak rovnou koukejte po uhlí. Je, našel jsem kopr. A jo, já se nám ztratil. Jo. Ano, ztratil. Už je zpátky. Neumřel, je to uhlí. Dobré, a, kde jste? Co to lítá tady? Bacha, skeleton. Počkejte, kde máte one? Nějaký kamenej. Sam ty hajzlo jeden. Souřadnice X510, Z600. Hele, už jsme to našli. Mám, takže je to poho. To už teda rychlý, jo. Jo. Kam letěla ta perla? Nevím. Já jsem jí hodil, tak to jsme někde tady asi. Teď už to jde dozadu. Tady je. Kdo bude vrchní kopáč? Ne, tady tím jsme. Tady ještě pořád, hele. To je hodně blízko. Za měsícem. Jo. Měsíčku na nebi. A myslím, že jsme tu? Jo. Je to tady. Macha, zlomboš. Počkejte na mě. Ty zmatku. Jo, tady. Ale máte někdo kýbl vody? Jo. Ne. Tak dobře, až budu dole, tak spus vodu, ať se ostatní dostanou. Nebo já tu dole udělám jezero. Na zemi perly nějaký. Tady další. Já mám perličku. Prostě vodu na hlavu, okej. Není problém. Otopíte tuláka, jo. Ale vem tu vodu. Ať se neutopím. Ještě žiješ. Ale mluví dobře pod vodou. Ještě žiješ. Jo. Lodičku. Pojďte mu lodičku dolů, no. Ale musel jsem si udělat. Tam jste utekli, já vás nevidím. Oh yeah. A Julia schyce. Tak kluci. Spajku, já tě taky nevím, ani na mapě, na mapce. Já jsem teďka u té plošiny upekli. Tak pánové, tohle zní jako dobrý nápad, ne? Hele. Ow. Já jsem tu dole. 611 a výška 77. Hele, vypni tu vodu. Blbě se kope. To nejde. Hele, jsem tam. To je špatně, to se musí... Co ty ATčko, ty jo. Dobrý, můžete dolů. Můžeme dolů? Jo. To odpad, poletíme nahoru. Tu vodu. Dějí nějaké máte někdo? Ale... voda tam ještě je, ale... Takže jste říkali, že je to X. Já tam obnovím. Jsem tu první. Je to dobrý. Jak jste říkali, že je to X? 4-7-1-4-7-2. Jo. Já máš poslední. Už se blížíš, Spajku. Už se blížíš. Furdi rovně. Furdi tam rovně. Dole. Koukni na kompas a uvidíš. Dobrý, můžete zastavit tu vodu. Já hodím já dole udělám jezírko. Vodou. Okej. Spajku, jsi tu? Jo. Už tam mám jezírko. Našel jsem. Jo. Mám portál. Skoč dolů, pojď se čvachtat. No, no, dobře. Už plavu. Ale, no, dobré. Čau. Další. Ještě někdo nahoře? Já myslím, že jsme všichni. Kam jsi šel? Jo, tady. Jo. Pak to je. Perla, druhá perla. Takže hledáme místnost, nebo už ji někdo? Kdo našel? Už jsme našli. Někde. Za náma. Kde? No. Milan a Ailu, veď to. Tu jsme. Jo, vidím, tady někde dolů. Určitě všichni vyčítovali zase přes mapu. Nečítovali.
Co? Rozbijete spavner? Nebo chcete? O, já se nemůžu hnout vůbec. Hele, a pak jste zase do prkinka. Kdo se nemůže hejbat? Já. Tak, dobrovolník. Počkejte, já vás musím najít. Kdo nás se spadnem? Kdo nás nemá, tulák nás nemá, jo? Jo, já se, vy jste se mi strčili. My jsme tady u toho portálu, kdyby z nás hledal. Tuláku, vlastně Tuláku, za tebou. A? Já už vás vidím, dobrý. To bylo nějaký rychlý tady to najít. Moment, moment, dáme postel nejdřív. To je nějaký nový portál, ta láva tam dole, jo? Jo. Jasně, zkus tam skočit. Hele, já ho odkopnu a když tak se potom udělá power s Ender Isle, jo? Nemůžeme spát, není noc. No právě. Dobrý. Špatný načasování. Tak. No a zrovna začal den. Tak nezemřeme. Nesmíme zemřít. My jsme 7 statečných, my přece neumřeme. To zní jako poslední věta před smrtí. Jo, Titanic se taky nikdy nepotopí, viď? To je stejný princip. To půjde, pojďme. Pojďme, hop. Tak tam hodně poslední oko. Já tam jenom vyhodím ten autospavner, ten spavner, co jsem tady odkopl, protože ho potom využiju. Já přes vás nevidím. Jadu sem, tady jsem stál i minule. Budem skákat po jednom nebo všichni najednou? Hele, já bych skočil nejdřív doma nejvýkonnější počítač a počkal se tam vygeneruje svět. Co říkáte? Dobře, tak já jdu. Tak pokej tuláku, můžeš. Ty tuláku. Dobrý. Tak čau. Tak. Čau, Ariel, čau. Rádi jsme tě poznali. Hup, já už zabil draka. Tak dobrý, bacha. A nebo drak tebe. Je to bezpečný? Jo, vesměř, jo. Hurá. Do toho, čau vás. Já jsem umřít, Ježišmarja. Geronimo. Za wow. Císaře. No, bezpečné, Ježišmarja, zase vidím hovno. Kde jsi stál? Nepohybujte se velmi. Ne, tuláky pomalé, myslím, že nám už připraví cestu. Kde takové? Co byste chtěli? Kopu jak nejrychleji můžu. Už jsme, jo, to jsme tam. Jsme tady, už jsme tam. Jú, hele. Tak jsme chytli, půjčme na lůhle. Co nepatří. Jeden dole. Druhý já dole. Nemám důk, ale jo. Čas na sněhuláky. Problém. Co mám dělat ty sněhuláci? Machrovat. Počkáť, jdeme se vyblokovat hore. Hned, sakra. Ale nejde mi zlikvidovat. Takže jdeme ničit ty healer. Je, yeah, draconium. O, kluci. Kde je ta litající kočička? Au! Je tady. Jste tu? Pekelný soustředění. No hlavně, jak se střílí na tomhle. Dobré, krasou jsem. Ne, tady má něco armádu. Ty jo, to je naval teda. To je zajímavé. Draconium. Ještě? Vždyť se na někoho nedívám. Pacha Enderman. Ty sněhuliaci. Pombího sněhuláci, ty vole. Na čo to je vlastně dobré? Je proti Endermanu. Jaj. Nechná. Ach, tady se vygeneroval úžas. Paráda. Pombosy, za tebou postav, prej si můžeš vyspat. Proč? To je schválně, viď? Asi vůbec. Všechno healovací. To funguje. Kurva, který hůl. Dobrý, jo. To je podpál Endermana. Shadron. Já vůbec. To všichni vyžijou se dole, ne? No co? Takže jdeme na draka. Já mám koule dvě, já ho ukouluji. Já mám taky dvě koule, a tomu bys nevěřil. Takže všichni k sobě, a to jde rychlejš. Já mám taky dvě koule. Tak to nebude úspěšný cyklista. Jaj. Tak střílejte na to draka. Já střílím. Já nemám střílitko. Já jsem si nevzal luk. Je, jde na draka a nevezme důležitou z nejdůležitější zbraň. Luk, teď pokopit. Tyjo, ten se zmítal. Milane, já pro tebe mám zbraně, jestli chceš.
Ne, to nebudu držet. Nic si od něj neber, ty vole, to je... U mě zase, vole, spálil. Víš, tak to máš přijde vytáři. Jedna věc. Aha, možná dál. Čím to bude zapalovat? Ty máš pokládat a já budu dávat to kýko. Jde dole, no. Spike machruje, ten si ten hodlá vyhrát. Odstřel! Ty kokos! Jaká? Tyhle šípy víte hrozně pomalu, já jsem úplně na ty rychlejší. Tak musíš víc předpokládat, no. Odstřel! Za kým mu to dal, drakovi moc nevzali. Au! My zabijeme draka, okej, okay, okej. Okay. No, ty zabijeme endermany, tyhle. To je taky nepodstatný článok. Teď jsem asi ukřil obylem sněhuláka. No. Já si tady dělám sněhuláky, ty jo, my zabijeme draka. Co, teď jsem ti nic neudělal, ty černej. Nesmíš. Já už jsem se blbě na ně podíval. Ne, já člověk na zem. Tyhle, to si děláš strandu, že ty šípy neproletí mrakem. TNTčka se taky počítá jako útok na endermana. Jo. Jo. Oho. Hoď zatím umlátím chlebem. Aha. Tak co dělá střelecká jednotka, tyjo? Dejte mu. Oni pomalu se blížíme k půlce. Tyka, tak pořád žije? Já ho pořád nevidím. Dobrej, ty vole. Looting. Udělá. Kde jsi bol? No teď jsem doma, no. Tak já trpěli a... Ještě furt se nedá. Ještě rychlost. Odstřel. Spát. Spáter feeling za mě. Fajn. Pomětel jsi do té endermany? Tak pojď, pojď hovado. Já zbombardujou ty endermany. Byl ten drak asi. Jo. Ještě kousek. A ah, dobrý, už jsme za půlkou. Jen tak pokračovat. Jen tak dál víc TNTček. No. Škoda, že to nevidím, jako bombíte. Tak poběh. Kde jsi? Doma. Jo, ty jsi... Co tam děláš? Jsem zemřel. Jo, ty jsi umřetý. Blbě udělal krok. Už je mrtvej. Schodil je Enderman. Teď ho vstal. Hele, oni po něm byli sněhuláci, jo. Pojď sem. Já chci taky si jednou už to bude, už to bude. Tady se. Naštěji, ajdole. Ajde po něm. Ach jo. Toto vojo, tam nemá cenu ani. O, drakon, jak kolku vypadlo. O, ty levely. Nemůžu, já jsem plnej! Já tady nemůžu nic sebírat. To vyprázdní, ne? Jo, achievementy. Může po mně jít tolko endermanou. A drakon, tady dělá skeleton. Co dělá to srdce nahoře? Tady je hrabeček. Asi se bublo. Jo. Bubl. Kdo ho vyzvedne? Nějaký dobrovolník. Počkej, jak to, že je tam srdce? Dobrovolník. To normálně draka není, ne? To je nějaká novinka. To je hezký. Dragonium. To už nemá cenu ani do toho endu jít, tyjo, to si jdu domů. To se stejně já. Hele, co to bylo? Asi vítr. Počkej, nemám krumpáč. Aha, padlo. Ty mraky jsou šílené. Ty jo, už je dole. To je krásný, jak tam vydáváte zvuky a nevidím proč. A dohří ti. Mám ho. Dobrá práce. Já taky. Ty pětička. To je pokyn pro mě? OK, tak jo. Odstřel. Úspěšně draka za sebou. Fire in the hole. Vážně? Když se položí tětička, jak to chce přece nec toho dotočit, ne? Mhm. Bože moj. To se úplně vybízí, nabízí. No do prdele. No pánové dámy. Já zdrhám domů. A, si, a budu si to muset znovu najít, protože jsem si jako toto zapomněl udělat. Je to srát, je to srát! Utíká. Skeleton. Jo, počkej, kde je ten, tady je. Jak se tady znal ten skeleton? Tak. Nevím, to už je ten hrobeček. Keď umřeš, tak se spavne skeleton z toho hrobečku. On tady někdo umřel? Ty jo, to je divný šadrák. To je to zblbý, ty jo.
v tom hrobě je? Co v tom je? Připak je to hrob mimochodem. Nějaký endstone? Jo! On tu nám slítnul, náš padlý bojovník. Draconium, když toho mám hafo. Docela, jo, to vlastně vypadává. To bych chtělo. Takže, já bych to viděl, drak úspěšně zabit. Dragonheart hodím, kdo bude dělat, hodí do koše. Teď jsem se asi podíval na jedna. Blablabla. Z Dragon Evolution. Dejme tomu Spike. Dejme tomu. Kdo byl mi zase hodil ten vítr? Tady to vypadá jak někde na tom. Vejce teda nebere? Vejce nemá hlavně kdo sebrat teďko. Já jsem si se sebou nevzal piston. Tak no, já přinesu, vydržte chvilku. Šáhnout na něj, teleportne se, podkopat. A jsi na jeden. Já ho donesu, vydržte. Kaletan. Au. Proč ne tím druhým způsobem? Jak druhým způsobem? No, když se ho dotkneš, tak ono se teleportuje někde kolem. Pak ho podkopeš, jak když písek na torčku chceš spustit. Dáš torčku pod něj a podkopeš jo, ho. Jo takhle. Já nemám ho dát zase na hledat. Bůh ví kam se... Ne pryč. Wow. Vidím ho. Au. Vejce, zmizelo vejce. Au, potřeš. Au, sorry. Sorry. Všichni máte všichni své vejce. Bacha, skeleton. Lexon. Ne, Lexon, skeleton. Tak o tohle způsobu přepřiznávám, jsem nevěděl. Vejce jsem vzal, mám ho já. Je to další. Dobrý, hele, tak já jdu domů. Adios. O. Já nevím, no a co budeme hrát, když jsme teď ukončili Minecraft, ne? Zabili jsme draka. Tak resetne mapu a jedem znova, ne? Super. Jo. A to čekám celou dobu. Houbičko, chceš rozbít ten hrobeček? To je asi zbytečný. No ne, že ti to přinesu domů. Já to nepotřebuju. Já si to vezmu. Hele, neodpojil někdo Emičko. Máme tady Lexona. Je, chudá Lexona zopinu. Pozdě. Mám tvé věci. Hobby. A upa. Naštěstí to že brání písně hulat. Postala svou kytku. Čau kamarádi. Je? A? Ahoj. Tady máte ten pistol. Už není třeba. Pozdě. Ještě no. Hej, netřeba. Už můžem po 20. Chci být po ty včelky. Máme nějaký pistol. Berte si. Tak, teď už přestali jste machrovat, co? Endermani, vole. Teď bych zkušil, jo tady, hurá. Tak jo. No, takže už drak byl už tím zabit. Úkol splněný. Je, já jsem do portálu. Jak se otevřel. Tak vidíme krásné titulky, dohráli jsme hru. Diskama, no. To budeme hrát příště. Takže já se s vámi loučím a naschle u dalšího videa. Ahoj Tulákové. Čau. Čau Tulákové. Mějte se, aloha. Naschánou. Zdravím. Pozdě už jsem to zapomněl. Ale já nemůžu z nějakého důvodu do emíčka, tečko. Tak jdeme hrát teď? Energie určitě není. Jo, mimochodem dvě turbíny jeli, že měli prázdné buffery úplně. Jeli naplno a měli dva prázdné buffery. To je běžný, protože já cucám dost energie na laserách. Myslím, že napravdu jde jeden laser. OK, takže já taky ukončím video. Viděli jste vlastně nic. Viděli jste můj smrt a všechnu práci. Tak dámy a pánové, taková blbá vota. Dotaz. No. To byl teda fakt blbej dotaz. Jo, to se jsi vyznamenal. Kdo sakra seženem pro ten. Počkej, to bych mohl zkusit takhle udělat. No, kde, co z něj vyjde? No, kde seženeme momentálně Yellowrium? Budeme ho nakopat ručně, vypnou se čelky, ne?
Já mám bokem Emíčko, tam mám Jelorium, když tak. Tak dones. A na co Jelorium? Žluto, no, za chvilku jsem tam. Proč jsi zadělal ty, ten portál? Žádný důvod. Abyste nemohli utíct. Já jsem stačil. Takže já zkusím teda se znova rozloučit. Tak čau. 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 Mě, no. Čau. Ahoj. Takže druhý pokus na rozloučení, viděli jste takže vlastně nic, já se neviděli, všechno tady odvedli kolegové za mě, to tak má být, jako správný král jsem jim zadal úkoly a... Chceš náhrát? To by to nefungovalo. Můžeš zabít takže... tady toho. Ups, je pryč. Ale čo? Ale čo? Jo jasně, šla šťáva, nemůže to dát kolat, už to chápu. Ale čo? Ale čo? Ale, Spajku, zarází mě jedna věc. Proč došla kurva práce šťáva? No to mě taky, protože tam bylo všechno na udělání tak, aby nedošla. Spajku, co jsi to pravět? Takže potřebujeme Jelorium. Takže semhle přibyde, někaž schovaný... Mám Jelorium orečka, ale... A já tam hodil tolik staků toho Jeloria. Ze své těžby. Ale já jdu hledat. Já. Ale tak to chce včelky. No, stačí, já si udělám, já to asi propojím s mým Emíčkem, protože já mám Jelorium spoustu z těch. No tak to si slíš teda. Jo, no já si... jsem to připojil, když jsem své Emíčku už připojil normálně. Tam to musíš, pouštět. Moje kvěry vytěžila asi 10 staků Jeloria, tak jsem to tam vhodil. No tak to už jsem zase šel k sobě a zpracoval. Aha. Protože já podporuji tuláka. Ale zase to, že se to už může odebírat ode mě, no. Ale pustí tě na volon. Tak. Ví se mi ten jetpack. Otázka je... Který Deep Storage má uranium nebo jelorium? Vypustí tě asi. Vypustí tě má. Tohle je teda fakt nějaká blbost, ale... Děkovala. Jo, já se tady porozhlédnu, co je nového, patře. Jo. No ty krása. Hobose, chceš zabít jiný hobose, náhradu. Takže já se s vámi loučím. Takže bychom šli na další. Mějte se. Jo. Čau. Hele, mám uranium, takže už ho tam jdu nadspat.